Nejrychlejším českým autem je Praga Bohema. Vyrábí se od roku 2023. Výrobce Praga, cena cca 34 milionů Kč. Má motor od Nissanu. S motorem od Nissanu má taky výkon 720 koní. Motor se nachází vzadu. Praga má náhon na zadní kola a taky 6stupňovou převodovku. Vyniká taky svou váhou, váží pouhých 1000 kg, což je polovinou většiny dnešních supersportů. Nejvíce tomu napomáhá karbonový monokok s karbonovými díly karosérie. Design je zaměřený na aerodynamiku. Praga tvrdí, že auto má takovou přilnavost, že při rychlosti 250 km/h poskytne přítlak až 900 kg. Auto pomáhal vyvíjet bývalý závodník Formule 1 Roman Grosjean. Vyrobilo se pouze 89 kusů. Auto testovali v aerodynamickém tunelu jednoho z týmů Formule 1. Děkuji, že jste koukali až do konce a jaké je vaše oblíbené auto z řady Supersport? Napište do komentářů.